Ženy mají přirozený talent ovládat informační technologie a prospívá to i firmám, které jim dají šanci se uplatnit na pozicích, které častěji obsazují právě muži. Jak o tom ale obě strany přesvědčit, aby se z pouhého konstatování stala naprosto přirozená věc? A jsou mezinárodní firmy otevřenější větší diverzitě víc než české? Dobrý poslech přeje Šárka Feniková. Interview Plus. A pozvání do studia přijala v rámci projektu 10 pod 40 Dita Formánková. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já tedy ještě v úvodu po tom pozdravení vlastně musím říct, co všechno vy jako obsáhnete, protože toho je spousta, tak proto jsem si to nechala až jakoby na zvláštní vysvětlení. Vy jste vystudovala softwarové inženýrství, v roce 2014 jste založila neziskovou organizaci Czechitas, která pomáhá ženám a nejenom jim se vzděláváním v oblasti IT. Byla jste ředitelkou pro diverzitu, inkluzi a spolupráci s komunitami ve společnosti Avast a od loňského roku jste také členkou Národní ekonomické rady vlády. To je poměrně veliké spektrum, tak předpokládám, že bez plánovacího kalendáře, který se synchronizuje na všech vámi používaných zařízeních, to asi nejde. To je jenom jedna prerekvizita. Ty další jsou samozřejmě skvělý tým, který funguje jak v Avastu, tak samozřejmě v Czechitas a taky skvělá supportní síť v rodině. Takže to si myslím, že je taky strašně důležitý. V roce 2016, když jste byla právě v Interview Plus na Českém rozhlase, tak jste řekla, že ženy se do IT nehrnou. Změnilo se něco za těch necelých 7 let? V tomhle si troufnu odpovědět, že se to změnilo, že my registrujeme obrovský zájem v organizaci Czechitas, my vzděláváme 10 000 žen ročně v oblasti digitálních a IT dovedností a rekvalifikujeme 300 až 500 žen opravdu jako do těch technických pozic, takže ten zájem my registrujeme každý rok větší, taky ty data o nějaké reprezentaci žen na technologických fakultách nebo fakultách s technickým oborem, tak se zvedlo dvojnásobně za tu dobu, co jsem tady vlastně mluvila naposled. Ale vlastně teďka bojujeme s tím, aby našli to uplatnění na tom pracovním trhu, dostatečnou flexibilitu, kterou většinou vlastně ženy potřebují. To jsem se právě chtěla zeptat, jestli už se to odráží i v těch firmách. Určitě odrážím, zase máme z Czechitas nádherný příklady, partnerskou síť, se kterou spolupracujeme, která právě potom nabízí pozice, juniorní pozice pro čerstvě rekvalifikované absolventky, tak to jsou firmy, které ten talent nový přijmout umějí a uvědomují si, že tu firemní kulturu a to prostředí musí nastavit tak, aby i ženy tam mohly být úspěšné. Dalo by se říct, že tomu třeba teď paradoxně pomohl i trochu COVID, který víc nás přitáhl k počítačům a k technologiím obecně? Určitě si myslím, že se zvědomila ta potřeba, že myslím, že poslední výzkumy dokonce ukazují, že do roku 2030 se z původní predikce nějakých 50% profesí, které budou potřebovat digitální dovednosti, tak se to navýšilo na 90%. A myslím si, že ten COVID nám ukázal, že ty digitální dovednosti potřebujeme jako ovládat úplně všichni pro výkon jakékoliv profese. A myslím, že se to zpřístupnilo i ve školství daleko víc a disruptovaly se obory, ve kterých jsme si nemysleli, že právě ty digitální dovednosti budou potřeba. Samozřejmě jsme si vyzkoušeli i práci z domova na dálku, mnoho z nás, spoustu firm pokračuje v tom nastavení jako určité flexibility, kombinace práce z domova, práce jako z kanceláře. Některé firmy se naopak jako vracejí, takže uvidíme spíš v nějakým odstupem pár dalších let, jako jestli si z té covidové doby vlastně něco vezmeme. Pokud firma není úplně nakloněná k tomu zaměstnávat ženu na nějaké pozici v IT, co bývá většinou ten nejdůležitější důvod? Já si nemyslím, že to je o naklonění. Já myslím, že dneska my v České republice se pohybujeme v době, kdy ten talent opravdu v informačních technologiích chybí. A dneska firmy musí lovit v těch netradičních talent půlech nebo těch zdrojích, což jsou třeba i ženy. Takže není to tak, že by odmítali vlastně jako ženu zaměstnat. O tom to není, spíš vlastně to prostředí nastavené tak, že ty ženy se do těch jejich řad většinou nehlásí a možná je potom odradí právě to jako maskulinní prostředí, který je jako plný předsudků,
a může mít nastaveny i nějaké personální procesy, které jsou potom jako nepřístupné právě jako ženám, což může být právě o nějakým flexibilnějším nastavení, když zaměstnáváte mámu na mateřský nebo s malýma dětma, tak je hrozně důležitý, že vlastně jako je tam nějaká dávka flexibility, pokud samozřejmě primárním pečovatelem ta žena, ale zobecňuji tady, protože 99% jako těch primárních pečovatelů nebo na té mateřské rodičovské jsou ženy, tak proto. A dál nastavení různých benefitů, které jsou potom i atraktivní pro ty ženy. Jo. To znamená, že jako přemýšlet o tom, vlastně kde se potom ten tým potkává, že například jako pivo po práci a tak. Takže to už jsou tak potom takový ty jako psychologický třeba odstup, který ta žena může mít přirozeně od toho týmu a zároveň od těch příležitostí třeba i na kariérní postup v té firmě. Je rozdíl, jestli jde o českou nebo mezinárodní firmu? Troufám si říct, že jo, že ano, protože v zahraničí ty čísla, ta reprezentace žen je výrazně vyšší v technických oborech než v České republice. My se stydíme na tom úplným chvostu těch evropských zemí jako Česká republika. No a je to mentalitou, promiňte, že vám do toho vstupuji, je to mentalitou těch žen anebo právě mentalitou v těch firmách, že nemohou přijmout do ryze chlapského kolektivu prostě ženu? Ta odborná veřejnost se shoduje na mnoha faktorech, který to ovlivňuje. Není to opravdu jako jeden důvod, protože kdyby byl jeden, tak už ho dávno jako odstraníme. My trošičku sklízíme takovou nějakou historický nůžky, které vznikaly v těch oborech. Česká republika patří mezi velice konzervativní společnosti, které mají rozdělený profese na ryze ženské a ryze mužské. A jako historicky se nám jako ta proporce těžko jako dohání. Jo. Takže přesto, že jako výrazně víc žen má zájem o technické obory, opravdu jako ta mladá generace, tam už ty rozdíly mnohdy jako nevidíte, tak tím, že přibývá těch pozic v IT, tak jako my stagnujeme pořád jako na těch 9-10% oproti evropskému průměru, kde je to 19%. Vy máte zkušenost i z té druhé strany. Já jsem říkala, že jste ředitelkou pro diverzitu ve firmě a vás respektive jste byla, protože teď jste na mateřské dovolené. Vypadá ta situace z pohledu firmy jinak? Musíte zvažovat jiné věci, jiné parametry, které musíte brát do úvahu při tom, když se rozhodujete v tom, koho zaměstnat? Já myslím, že by to vůbec právě neměl být standard, takhle jako brát do úvahu jiný parametry. Jo. Tam jde o to, že když rozšíříme ten zdroj talentů, ze kterého vybíráme, tak dostaneme daleko větší spektrum těch talentů, ale ve výsledku vždycky na tu konkrétní pozici rozhodují kompetence, nějaká jako způsobilost pro výkon jako pracovní pozice. Takže my si vlastně tím, že když já jsem pracovala na právě náboru nebo odstranění předsudku jako v náboru, tak jsme vynaložili fakt velký úsilí na to, aby se tam objevilo víc kandidátů žen, ale ve výsledku jako vybíráte na základě jako toho fitu pro tu samotnou pozici. Tak se zeptám ještě trošku jinak, jestli se změnil třeba váš názor na zaměstnávání žen v IT oborech po té, co jste se stala matkou. Já se ptám takto proto, že právě ředitel Czechitas Ondřej Čejka v jednom z rozhovorů zmiňoval předsudky, které ve společnosti přetrvávají. A jedním z nich je právě obava firm, že ženy odejdou na mateřskou dovolenou a oni přijdou o tu kontinuitu zaměstnance. Je tam takový fenomén, který se jmenuje maternity wall a je to o tom, že vlastně největším předsudkům čelí právě ženy mezi 30 a 34 lety, kdy vlastně, když se žena blíží do tohohle věku, tak bez ohledu na to, jestli je to technický obor nebo jakýkoliv jiný, tak je tam taková zdrženlivost v tom zaměstnání právě, že bude přerušena ta kontinuita. My opravdu v České republice máme jednu z nejdelších mateřských a rodičovských dovolených na světě a ty ženy se často vrací do té práce až po nějakých 4-8 letech a tam teda jako jsou velký výzkumy na to, že ztrácí jako hlavně v oboru technologií, kde ten obor jde extrémně rychle dopředu, tak vlastně jako ztrácí nějakou tu kompetenci, ze kterou opouštěli třeba ten obor, nešli na tu mateřskou dovolenou. Takže ano, předsudky tam jsou, nicméně jako tam
troufám si říct, že to řešení je najít způsoby, jak zaměstnat ty ženy na menší než plný úvazky, aby se mohly vlastně do té práce vrátit dřív, aby se jako udržovaly v tom oboru. A oni opravdu chtějí, ale vlastně ty možnosti tam často nejsou v těch snížených úvazkách. Jedním z těch vašich úkolů, který jste v Avastu měla, bylo zvýšit podíl žen v technických pozicích a ve vedení. Co bylo těžší? Těžší bylo ve vedení. Proč? Protože v těch technických pozicích my už jsme si tou skvělou zkušeností z Czech Itas už tady opravdu jako skoro 10. rokem rekvalifikujeme ženy z různých oborů do technických a zjistili jsme, že to jde. Tak ten my jsme vytvořili jako talent pool, ze kterých ty firmy můžou opravdu jako lovit do těch řád. Takže jako na juniorní technické pozice se to vlastně daří ve spolupráci s nimi komunitama a opravdu to jde. Ale do toho vedení je to těžší, protože tam potřebujete velkou součinnost i toho vedení samotného. Já jsem se vlastně tenkrát rozhodla pro práci ve Avastu kvůli tomu, že Ondřej Vlček byl vlastně jako naprosto přesvědčený o tom, že diverzita jako znamená větší inovativnost firmy a opravdu tomu věřil a snažil se jako diverzifikovat svůj management a to je strašně důležitý, že vlastně jako tam je ta víra opravdu to jako přesvědčení v tom diverzitu pro diverzitu jako od hlavy té firmy. Je to těžší, protože samozřejmě méně žen lídryň na tom trhu, ze kterého můžete vybírat. Je jich prostě opravdu míň, že žen ve vedení je míň než žen v technických pozicích. A je to právě v těch hlavách těch žen, že si nevěří, nebo je to v těch předsudcích? Protože, jak jsme se bavili, ty kompetence nebo ten talent v sobě ty ženy mají, jenom je potřeba ho objevit. Je to kombinace. Ono se říká, že obecně vy musíte dosáhnout určitý reprezentace, kdy už je naprosto jako normální potom vlastně jako rekrutovat například jako ženy do toho vedení, je to nějakých 20-30%. Dneska já myslím, že žen ve vedení je míň jak 10 rozhodně. Je to určitě, souvisí to se sebevědomím žen, určitě my trpíme na imposter syndrom například, jako na pochybujeme vlastně o sobě často, potřebujeme hodně souhlas okolí, než třeba nějakou příležitost vezmeme. Jsou studie, které říkají, že žena se přihlásí na konkrétní pozici, anebo třeba o nějaký kariérní postup v případě, že splňuje 100% požadavků na tu pozici, když to jako muž podle Harvard studie, tak stačí, když splňuje 60%. Takže určitě ta odvaha je vlastně v tomhle výzkumu nějakým způsobem zohledněna. Zároveň se ukazuje, že největší kariérní posun vlastně lidi zažívají mezi 30. a 40. rokem, kdy vlastně jako opravdu ženy jsou na té mateřské dovolené, což je za mě teda jako super kompetenční jako vývoj další jako provozních, projektových, leadershipových dovedností, ale samozřejmě ne v tom kariérním smyslu. No a potom tím, že čelíme předsudku, že ta žena tam opravdu není typická, takže vlastně jako se prohlubuje ten systémový nebo ten systémový předsudek vytváří to, že tím, že těch žen v tom vedení je málo, tak nám nepřijde jako vlastně normální, že ta žena tam bude další, no. Hostem Interview Plus je datová analytička, také zakladatelka neziskové organizace Czech Itas Dita Formánková. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Najdete ho také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas, v podcastových aplikacích a video na našem profilu na YouTube. Vy jste se přímo zabývala také firemní kulturou. Je to v českém prostředí lehké? Je to rozhodně zábavné, protože je tam obrovský potenciál, jak firemní kulturu jako rozvíjet. Já jsem se zabývala firemní kulturou z pozice inkluze, když vezmu teda zkušenost v Avastu, v Czech Itas rozvoj jako firemní kultury v komunitě je zase něco jako jiný téma, ale ta moje pozice tenkrát byla spojená nejenom jako s diverzitou, čili zvyšování ty rozmanitosti v týmech, jak ve vedení, tak v technických pozicích, tak taky s inkluzí, což byla vlastně jako nastavení prostředí tak, aby ten talent jakýkoliv jeho druhu mohl v té firmě jako růst, byl spokojen a cítil se, že do té kultury té firmy patří. No a co si vlastně lidé obvykle představí, když se řekne firemní kultura? Firemní kultura je krásný fenomén. Je to vlastně
nějaký jako popis prostředí v té firmě, který charakterizuje řada jako viditelných i neviditelných znaků. Těch viditelných, tak tam řadíme to, jakým způsobem ta firma mluví, jak vypadá vizuálně, jaký má barvy, ale potom ty artefakty kultury, které jsou neviditelné, tak jsou potom sdílené hodnoty a normy chování. Jsou to vlastně takový rituály, který ta firma interně drží. Je to vlastně jako opravdu jako chování zaměstnanců vůči sobě. Jsou to hodnoty typu spolupráce, jakým způsobem vlastně mluvíme ke svým zákazníkům nebo ke kolegům a tak dále. To jste teď popsala hezky, co to je. Já jsem se ptala na to, co si představí lidé. Narážela jste třeba na to, že jste musela vysvětlovat, co to je firemní kultura? Jak říkám, já jsem měla vlastně ten střípek firemní kultury, který se věnoval inkluzi jako samotné. Firemní kultura je hrozně těžká popsat. Firemní kultura je opravdu jako ten pocit, který si člověk odnáší domů, anebo který jako zažívá při práci s kolegama. Je to zájem o reputaci, zájem o spolupráci s kolegama a tak dále. Nevysvětlovala jsem to tak často rozhodně, si myslím, že tu definici teďka lovím někde z paty. Tak to je vlastně dobrá zpráva, že jste to nemusela vysvětlovat. Ne. Firmy zaměřené na digitální technologie jsou často provázané. Mezinárodní spolupráce je nejspíš nezbytnou součástí podnikání. Musí o to víc taková firma dbát právě na vnitřní kulturu a inkluzi, aby se ji neskomplikovala možnost expandovat do světa? To je obrovský téma, který jsme načali právě v tom druhém roce mého fungování v Avastu, byla kulturní diverzita. Bylo to jako nastavení toho prostředí tak, aby vlastně nám umožňovalo pracovat, a ne umožnilo, ale vlastně jako, aby jsme byli nadšení z toho, že můžeme pracovat vlastně s kolegy ze zahraničí a uměli jako čerpat tu velkou rozmanitost a tu jinou perspektivu, kterou nám tam ti kolegové přináší. My jsme museli hodně odstraňovat jazykové bariéry, které tam přirozeně prostě vznikaly. Každá kultura má, nebo každá země má úplně jinou kulturu, vlastně v nějaký pracovní návyky, a to jsou všechno věci, které jsme se snažili prostřednictvím nějakých konkrétních workshopů právě lidem představovat, a snažili jsme se nastavit takový diskuze, kde si vlastně lidi sdílí ty zvyky a očekávání od spolupráce jeden od druhého. No. Ale neznamená to, že se sladí všechny ty zvyky, ale že se spíš začnou vzájemně nějak obohacovat? To je ideální stav. Ideální stav je, že si vezmete to nejlepší z každé kultury. Samozřejmě určitý zvyky můžou jít i v kontradikci, ale... Například, na co jste narazili? Jako může to být, tak jsou kultury, které jsou hodně odlišné v očekávání plnění třeba úkolů nebo od diskuze, brainstormingu, i od nějakého jako dodržování, nebo ne dodržování, ale třeba i jako časových zón. Je tam strašně moc jako odlišností a tam je důležitý, že ta firma v jeden moment řekne, jako tohle je ta norma chování, kterou jako my budeme preferovat a budeme rádi, když si ji jako osvojíte. No. A jak se do budování firemní kultury propisuje, pokud je ten kolektiv pestřejší? Je to zajímavější diskuze. Je to rozhodně... No a je tam potom důležitý právě ten poměr žen a mužů nebo starších a mladších. Rozumíte, není to jenom o jedné ženě v mužském kolektivu nebo jednom zaměstnanci, který je mladý a přišel do zkušeného kolektivu? No myslím si, že když dáte jednu ženu do kolektivu 10 mužů, tak ten její názor tam asi slyšet tolik nebude. Jo. Takže tam je důležitá ta nějaká významná reprezentace, která už dává té menšině jako nějaký hlas. To nemluvím jenom o ženách a mužích, starších, mladších, ale opravdu jako ta barevnost tam musí jako vidět a hlavně musí právě ten svůj názor být schopná ta menšina prosadit. V čem je to jiný, je opravdu jiná diskuze. Čerpáte z daleko většího množství nápadů, který se vám dostává na stůl k řešení problému, a co se ukazuje podle studií, a to si asi nemusím už ani vysvětlovat, tak je prostě daleko větší inovativnost těch firem podle studií, oni dosáhnou na o 19% procentních bodů jako větší inovativnosti tyhle firmy. Projevuje se to o nějakým 8% nárůstu vůbec ziskovosti těch firm a tak dále. Rozumím. Já jsem se na to ptala trochu záměrně právě proto, že vy jste také členkou Národní ekonomické rady vlády. To sice není firma, ale
také musíte spolu jednat a vlastně ženy jsou tam v dost velké menšině. Pokud jsem správně počítala, tak jste tam tři. Projevuje se to nějak? Tak je slyšet váš hlas? Ženy jsou v menšině. Já teda na tuhle otázku úplně neumím odpovědět, protože vlastně já jsem tam nejsem aktivním momentálně členem vlastně rady, protože jsem momentálně na mateřské dovolené. Každopádně se zapojeme v různých pracovních skupinách, ale tam si troufám říct, že ten hlas těch žen, který tam jsou, tak jde jako hodně slyšet a je velice respektován v těchto kruzích. Říká zakladatelka organizace Czechitas Dita Formánková, která je hostem Interview Plus. Začínali jsme tím, jestli se ženy hrnou nebo nehrnou do IT oboru. Informační technologie a umělá inteligence se ale rozhodně hrne do našich životů. Neznepokuje vás to občas? Neznepokojuje, já jsem takový technologický optimista, já se naopak na to hrozně těším, protože my bychom měli vždycky přemýšlet o tom, jak nám ta technologie může usnadnit život. I když víte, že umělá inteligence má potenciál, který může být jako oheň, to znamená dobrý sluha, zlý pán? Samozřejmě, jako skoro všechno, co je kolem nás. A my se bavíme o nějaké specializované a generativní jako umělé inteligenci. Ta generativní teďka zažila velký pokrok, nebo minimálně jako je to evoluční. Samozřejmě rozvoj umělé inteligence, ale má teďka mediální hodně rozruch, vlastně ChatGPT. A máme přirozeně jako obavu o to, jak se nám změní vlastně každodenní život, kolik práce se bude nahrazovat třeba právě technologiemi, ale rozhodně v tom vidím víc příležitostí, než jako nějakých omezení nebo jako strachu. Podporujete například chatboty ve školství? Tam je jako nevyřešená určitě otázka jako validace těch znalostí ve vzdělávání určitě. Nicméně musí se k tomu určitě postavit školství, ale je to výzva, která tady na tom stole je a je potřeba se jí vlastně jako přizpůsobit. Nemyslím si, že jako ta cesta je o zákazu, protože vlastně ta technologie tady je, bude tady a my se naopak musíme zastavit a zamyslet, jak jsme schopni tu technologii využít a jako možná předělat ten systém toho učení se tak, aby vlastně už odpovídal 21. století. A vidíte tam třeba nějakou červenou linii? Červenou linii? Za kterou bychom neměli jít? Já jako určitě etika je jedno z velkých témat, který se pojí s umělou inteligencí. Ohledně jako v tom vzdělávání si myslím, že my jsme tak jako na začátku, že zrovna školství je téma, který tou disrupcí technologií moc neprošlo. My se opravdu v některých částech učíme stále memorovat, přestože máme dneska všechny informace na dosah pár sekund a to je právě jako obrovská příležitost, jak se jako učit jinak, protože dneska už není potřeba si věci pamatovat, dneska už ty věci je potřeba umět dobře vyhledávat, je potřeba umět rozlišovat validní a správný datový zdroje, umět jako sestavit z toho nějakou jako rozumnou myšlenku, umět jako argumentovat, ale ne už věci jako memorovat. No. Na druhou stranu nechat si, nemusím všechno umět, ale umět si to vyhledat a nechat si to napsat chatbotem třeba jako domácí úkol nebo nějakou esej. Není to taky diskutabilní? Je to určitě, je to rozhodně teďka živá diskuze. Já na to ještě určitě nemám odpověď, ale spíš bych se zaměřila na to, jak vlastně spolupracovat s těma systémy umělé inteligence, jak vlastně možná předělat ten systém učení a tu kreativu jako podpořit ve spolupráci s tímto jako nástrojem, který tady je a bude tady a prostě už se to nevymaže, už se to jako nezakáže, takže my se musíme jako trošičku k tomu přizpůsobit. No. Kolega Matěj Skalický v jednom z dílů podcastu Vinohradská 12 nechal otázky pro hosta vymyslet umělou inteligencí. Doufám, že moderátoři nepřijdou úplně o svoji práci tedy, ale napadá mě v tom smyslu a vlastně navazuji na to, co jste i říkala. Nezlenivíme, nepřijdeme o to, co ještě ani mnozí neumí, to je kritické myšlení tedy. Přesně kritické myšlení je jedna z těch dovedností, kterou my musíme kultivovat už jako právě od základní školy. Ale když nám to všechno právě najde, umělá inteligence vymyslí za nás, není to pohodlný způsob, jak se vlastně k tomu kritickému myšlení ani nedobrat?
No, to přesně je samozřejmě jedna věc je pohodlí, ale potom je důležitý jako zdravý úsudek a jako validní datový zdroj a tam je strašně důležitý používat kritické myšlení, pracovat jako s dezinformacemi, jakým způsobem se tomu vyhnout. My se musíme jako naučit odlišit, co za nás udělali technologie, co vlastně, kde je pořád ten humánní, ten lidský jako faktor, ale tyhle profese jako nezmizí, tam budou spíš jako nový příležitosti, jako v té kreativě. Rozhodně, co technologie dneska neumí, je empatie, což je pořád jako extrémně lidská vlastnost, kterou my můžeme jako využívat pro to, aby jsme prostě tu práci měli i za 10-20 let. Tím, že ta technologie se ale právě pořád zdokonaluje a učí, tak není tam přece jenom obava z toho, aby právě ty dezinformace nebyly nakonec tak sofistikované, že už nerozeznáme, co je pravda a co ne? Určitě je přirozená ta obava. Je to naprosto, naprosto přirozená, protože ta umělá inteligence zaznamenává jako opravdu jako exponenciální pokrok, ale pořád se jako nebojím v tom, že třeba ztratíme jako práci nebo jako tu odlišovací schopnost jako v tom v rozpoznání textu už asi ne. Když se podíváte jako na deep fakes, třeba videa, tak tam je opravdu to lidský oko, už to taky asi úplně nezaznamená. Ale jako právě z toho důvodu vnímám jako extrémně důležitý, aby jsme se všichni vzdělávali v těch digitálních dovednostech. Jedna věc na to, aby jsme ji uměli používat po práci a v osobní život, ale taky, aby jsme uměli vlastně fungovat v tom světě. Pozvání do Interview Plus přijala zakladatelka neziskové organizace Czechitas, tedy Dita Formánková. Děkuji. Moc děkuji za rozhovor. A za pozornost děkuje také Šárka Feniková.